Byl týden před Vánoci a já byla sama doma. Máma šla na návštěvu za kamarádkou a táta vyrazil pro vánoční stromek. Já se zatím doma uvelebila s knížkou. Její autor byl dobrý známý mých rodičů. Bohužel před rokem zemřel při jednom lavinovém neštěstí. Dostala jsem se k pasáži, při které mi tuhla krev v žilách. A stříbrná jedle pod sebou Michála pohřbila. Její dlouhé větve zakryly jeho obličej a nikdo neslyšel jeho křik. Michál, tak se přece jmenuje můj táta, který je právě v lese. A ten text vůbec nenavozuje na ten zbytek okolo. Bála jsem se toho nejhoršího. A tak jsem poprosila kamaráda, aby za ním se mnou vyrazil. Tátu jsme brzy našli. Ležel pod stříbrnou jedlí. Společně se nám ho podařilo rychle vyprostit a dostat domů. Když jsem pak chtěla rodičům ukázat ten tajemný odstavec v knize, nemohla jsem ho najít. Ani po několikátém hledání. Dodnes tomu nerozumím. Že by tátův mrtvý kamarád věděl, že mu hrozí nebezpečí a takhle mě varoval? Každopádně to byl zážitek, na který nikdy nezapomenu. Je to tak 3 týdny, co se stala taková divná věc. Měl jsem v práci noční. Bylo asi 1:30 a čas vůbec neutíkal. Na celé hale nás bylo jenom 6. Málo práce a nějak se nic nedělo. Kousek od místa, kde pracuju, jsou dveře do malého skladu, kde jsou hotové výrobky v krabicích. No ale teď k věci. Po celé hale vypadl proud. Jelikož nás bylo málo, tak bylo absolutní ticho a tma. Kolegové přišli za mnou, svítili si přitom baterkou na telefonu. Mysleli si, že si z nich dělám srandu a vypnul jsem světla já, protože hned u mého pracoviště jsou pojistky. Já to ale nebyl. Volali jsme šéfovi, ten to ale nebral. Měli jsme takový divný pocit, když v tom se něco stalo. Z toho malého skladu se ozval dětský smích. Bylo to fakt divný, ale slyšeli to všichni. Elektrika stále nenaskočila. Všichni jsme se vydali do toho skladu. Otevřeli jsme dveře a svítili baterkou. Halo, je tu někdo? Kdo je to? Nikdo se nám ale neozval. Celý sklad jsme prohledali skrz naskrz. Nikdo nikde. Tak jsme z něj odešli a nějak to neřešili. Za pár sekund se to ale ozvalo znovu. Takový prazvláštní dětský smích. Ještě teď mě z toho mrazí. Najednou se všechna světla rozsvítila a my šli opět do skladu. Když jsme tam přišli, byli jsme úplně v šoku. Jedna zakázka, no zabalená krabice, byla přímo uprostřed toho malého skladu. Všichni jsme viděli, že ještě před chvilkou na zemi nebylo vůbec nic. Do skladu jiný vchod není. Nikdo z celé fabriky nám to nevěří. Ale nás 6, co to zažilo, víme svoje. Ten odporný dětský mrazivý smích si budu pamatovat ještě hodně dlouho. To, co se teď dozvíte, se stalo mému tátovi. Mně je to tak 15 let dozadu. Jednoho zachmuřeného večera se šel projít ven. V
tu dobu neměl ještě svou manželku, moji mamku, takže hodně času trávil se svým nejlepším kamarádem Patrikem. Teď ale k věci. Tato prapodivná věc se stala právě ten večer, co se šel táta projít. Asi po 15 minutách chůze potkal právě Patrika. Nijak se nevyptával, co tam dělá. Prostě si začali povídat a řešili život obecně. Najednou Patrik změnil téma. Začal taťkovi říkat, ať se tu má dobře, že už to moc dlouho nebude. Táta ho nechápal, ale nijak to neřešil. Takové řeči má občas každý. Najednou se oba zastavili. Koukali na něco, co leželo pár metrů před nimi na chodníku. Patrik řekl, ať se tam jde táta kouknout, že ho bude krýt zezadu, kdyby se něco náhodou stalo. Na zemi ležel člověk. Táta chvilku zjišťoval identitu člověka, jestli ho náhodou nezná. Najednou začal strašně brečet a volat o pomoc. Na zemi ležel jeho kamarád Patrik. Když se otočil, nikdo tam už nestál. Celou tu cestu si povídal s přízrakem svého nejlepšího kamaráda. Moje máma, která je nyní přes 70 let, byla kdysi dána k adopci, a to koncem druhé světové války. Dodnes však nevíme, proč tomu tak bylo. Nevíme, zda jí tím její rodiče zachránili život, nebo ji jenom nechtěli. Nemáme prostě žádné informace. Jediný dosud žijící příbuzný nám odmítl cokoliv říct, tak jsme se s dětmi do pátrání dali sami. Má to ale jeden háček. Pokaždé, když o tom začneme diskutovat a dohledávat veškeré informace, začnou se dít velice podivné věci. V místnosti se začnou ozývat obrovské rány, které nejdou lokalizovat, odkud vlastně přicházejí. Když jsem hledala konkrétní předky na internetu, z ničeho nic se mi vypnul počítač a několik dní se nechtěl vůbec zapnout. Když jsme všichni seděli v kuchyni a opět jsme řešili tento problém, praskla žárovka. S manželem jsem se shodla na tom, že někdo ze zesnulých, možná právě biologičtí rodičové, kteří už nežijí, nechtějí, abychom pokračovali v pátrání. Čím více ale tyto podivné věci dějí, tím větší zvědavost máme, co vše se v rodině událo. Bydlím s rodinou ve starém domě v centru Prahy. Nastěhovali jsme se zhruba před 3 lety. Bydlelo tu mnoho jiných rodin, ale z nějakého důvodu vždy jen chvíli. Nikdy se tu nedělo nic divného. Až do nedávna. Sedím takhle dlouho do noci u počítače a potřeboval jsem na záchod. Vyrazil jsem a když jsem se vracel o malou chvilku zpátky do svého pokoje, tak jsem viděl něco, co mě fakt vyděsilo. Zahlídl jsem klečící postavu staré ženy přímo vedle mého stolu. Když jsem se tam ale upřeně koukl, najednou postava zmizela. Nějak jsem na to postupem času začal zapomínat, když zhruba za půl roku u mě spala přítelkyně. Z ničeho nic se při usínání zvedla a koukala na schody. Ptám se, co se děje. A ona, že viděla, jak tam sedí stará žena a dívá se na ní. Nejhorší na tom je to, že jsem jí o tom, co jsem viděl já, nikdy neřekl. A ona popsala tu samou ženu. Stará paní, tmavé středně dlouhé vlasy a smutný pohled.
Všechno jsme to řekli mojí mamce. Žijeme už bez tatínka. No a ta řekla, že se jí jedné noci stalo úplně to samé. Stará paní ale neklečela u stolu, ani na schodech. Viděla ji přímo v chodbě. Mamka si tehdy ale myslela, že je unavená z práce a neřešila to. Dnes už v tom domě nebydlíme a záhadnou stařenu jsme už nikdy nespatřili.